místo, na kterém žijí a jaksi všeobecně historií, pestrosti, národnostní, jazykové či kulturní. Toto místo tu pestrost znázorňuje více než dobře. Kostel svatého Jakuba, který je za mnou, tak ten byl původně postaven pro komunitu přišedší z Holandska, která potom postupem času splynula s německojazyčným obyvatelstvem Brna a město bylo po staletí národnostně, nebo možná přesně jazykově a kulturně velmi pestré. A právě i o jakési této pestrosti a o tom, že ten kosmopolitní duch v Brně přetrvává, nebo přesně řečeno možná, že se spíše obnovuje, tak si budou povídat naši hosté a budou si s nimi povídat naši milí festivaloví kolegové, které pozvu na pódium jako první. Takže prosím Veroniku Smyslovou a Davida Macka na naše pódium a zároveň si dovoluji omluvit Martinu Viktorii Kopeckou, která měla dnešní diskuzi moderovat, ale bohužel se kvůli nemoci musela omluvit a zůstat v Praze. Tak teď prosím Veroniko, Davide, pojďme na to. Dámy a pánové, krásný dobrý večer také od nás. Dobrý večer. Ty nehraješ? Hraju. Dobrý večer. Tak je to moc fajn. Já půjdu tak, jak se na pána sluší, na tuhle stranu. Děkujeme, že jste si udělali dnes večer čas tady na Jakubském náměstí na další z pořadu našeho festivalu. S velkou radostí vítáme naše hosty. Dovolím si pozvat na podium režiséra Dodo Gombára. Přivítejte ho potleskem. Vítáme mezi námi sestru Františku Majarčíkovou. A Dominika Želinského. Brno bývá někdy nazýváno hlavním městem Slováků žijících v zahraničí. Je pravda, nevím, jaká je vaše zkušenost, ale já v poslední době, zvláště kolem zahájení našeho festivalu, jsem měl dojem, že kamkoliv vejdu do obchodu, od kavárny přes cokoliv jiného, tak vždycky zazní slovenčina ze druhé strany. A je to velmi příjemné, už to vlastně skoro ani nevnímáme. My bychom rádi otevřeli to naše dnešní večerní povídání otázkou, která se samozřejmě nabízí. Ptáme se vás, jakým způsobem se stalo, že se Brno stalo vaším domovem? Jaký je vlastně ten příběh, který vás přivedl do tohoto města? A začneme od pana režiséra. Nedáme prednost, dáme? Tak. My to máme vymyšlený jinak. Dobré. Dobrý večer. No, u mě je to docela jednoduché, protože mě ten příběh začal 30 metrů od tohoto města, a sice v divadle Bolka Polívky, kde som vlastne v roku 1999, čo už je 24 rokov, prišiel režírovať ako v podstate čerstvý absolvent Bratislavskej VŠMU. A v roku 2000 som tu mal prvú premiéru. A potom vlastne, ako to už býva v tejto profesii, sa mi začali nejak postupne vlastne otvárať tie dvere pracovné, ale aj súkromné, pretože som v Brne si našiel lásku, ako to už chodí. A 7 rokov som tu vlastne žil do roku 2007 a potom som z Brna odišiel, aby som sa sem znovu po zhruba 12 rokoch vrátil ako pedagog na Janačkovej akadémii muzických umení a zároveň ako režisér na volnej nohe. Takže vlastne ten začiatok sa veľmi výrazne spája s touto lokalitou, s týmto miestom. Veronika správne poznamenala, že by sa slušalo hosty na úvod trošku víc predstaviť. David jako zkušený moderátor to nezvládl. Dodo Gombár, divadelní režisér, začínal jako umělecký šéf Městského divadla Zlín, později také Pražského Švandova divadla. V současnosti vede mladé režiséry a dramaturgy na Janačkově akademii muzických umění. Můžeme znát představení Želary, které režíroval, také připravil pro Národní divadlo Brno inscenaci Ztracený ráj
A v příštím roce bude ve stejnojmenném divadle uvedena inscenace Kateřiny Tučkové Bílá voda. A nyní poprosím Františku Majerčíkovou, jaký je váš příběh Brna. Mluví to? Dobrý večer. Já jsem přišla do České republiky v roce 1984, protože jsem chtěla vstoupit do společnosti Dcer křesťanské lásky svatého Vincence de Paul a v totalitě to nějak na Slovensku nebylo možné. Tak jsem vstoupila do jedné komunity v předhradí u Skuče a naši představení vždycky nás přemístují tak tam, kde je to potřeba. Tak jsem se v roce 2005 ocitla v Brně. Takže od roku 2005 působí v Brně Vincentka, prý se vám také někdy říká minerálky, jsem se dočetl, takže Vincentka nebo minerálka, Františka Jana Majerčíková. Kdo jste skutečně z Brna, tak ji vždycky vydáte ve trojici s jejími spolusestrami, které tu zatím marně vyhlížím. Tak jsem z toho takový znejistěný, protože vidět jenom jednu z této svaté trojice je nezvyk. Františka je nemocniční kaplankou, věnuje se také pastoraci mladých věřících, zejména s důrazem nebo se zvláštním akcentem na LGBTI komunitu. A třetím mužem na pódiu je sociolog Dominik Želinský. Vás teda zkusím představit předem, jak se sluší a patří. Děkujem. Dominik vystudoval nejlepší katedru sociologie ve střední Evropě, ne-li v celé Evropě, které jsem taky absolventem, na Masarykově univerzitě. Doktorát potom získal na univerzitě v Edinburgu. Působil také jako redaktor literárních časopisů. V současnosti, teď jsme si povídali před začátkem, takový zajímavý model, pracují, jak to tedy je, pracují v Brně a naopak. Naopak. Pracujem v Bratislave, kde jsem se narodil a žijem v Brně, kam jsem se přistěhoval. Tak to je krásný model. A co u sociologa z mého pohledu není rozhodně samozřejmé, tak Dominik prý píše taky básně. No, bohužel. To nemůžeme přeskočit. Proč bohužel? Jak se to děje? A nie, tak... Co se tím ventiluje? Prosím? Co se tím ventiluje těmi básněmi? No, frustrácia obvykle, ale já jsem začal jako básník, keď jsem byl teenager a potom jsem se nějak orientoval viac akoby na sociologii, ale stále vyšla zbierka, akoby stále jsem činný v literárních kruhoch na Slovensku. Takže to je jako součást mojej identity dodnes. A já jsem pracoval jako literární redaktor a jako fungujem prostě v té literární sféře. Tak k tomu se ještě určitě dostaneme. Teď nám prosím povězte, jak se to tedy stalo, že jste se dostal do Brna a považujete snad Brno za svůj domov. Mm-hmm. Já určitě považujem Brno za svůj druhý domov. A já jsem se dostal vlastně už teda ta mladšia generácia, ja som sa narodil po roku 93 a do Brna som sa dostal už vlastne štandardne s tou vlnou slovenských študentiek a študentov, ktorí hromadne, predovšetkým teda od toho roku 2000 a neskôr začali odchádzať do Čech. A ja som prišiel v roku 2011, prežil som tu 5 rokov, oženil som sa tu, potom som mal takú medzeru, že som teda si išiel robiť doktorát mimo a chvíľu som pracoval mimo strednej Európy a teraz som sa sem vrátil vlastne v januári s tým, že som dostal ponuku znovu vlastne na Akadémii vied v Bratislave, ale tým, že moja manželka žije v Brne, tak sme sa rozhodli, že tu si spravíme ako domovskú bázu. Ja neodolám pokušení zastaviť sa u jednoho momentu, ktorý práve ste zmínil. Co to bylo za vlnu, která vedla spoustu slovenských studentů v určitý moment naším směrem i do Brna tedy? Tak myslím, že je vlastně dost známé, že v Brně študují tisíce a tisíce studentů zo Slovenska. Existují fakulty, myslím, že minimálně informatická fakulta, kde je dokonce více Sloveniek a Slovákov než lokálních studentů.
samozřejmě je to proces, který prostě má svou historii. Já si myslím, že ty univerzity se otvorily v roku 99, kdy to Jan Sokol ponukol vtedy Slovensku, protože dovtedy se platilo školné a ten prístup byl obmedzený. A čo vlastně jako otvorilo určité stavidla, protože na Slovensku je vlastně velmi, ta bariéra je velmi nízká. Keby som to mal nějak prostě sociologicky se snažit podchytit úplně v krátkosti, tak na Slovensku dochádza tiež vlastně k nějaké masifikaci vzdělání, k nějaké inflaci titulů, postupnému akoby znižování hodnoty univerzitních titulů a pre určitou část vlastně střední triedy Česko začalo suplovat svojím způsobem kulturní kapitál jako univerzity, že je to prostě pre lidi výhodné mať český titul, protože můžu dobře uplatnit jako zahraniční titul na trhu práce doma. A tím, že ty vstupné, respektive výstupné náklady na odchod zo Slovenska do České republiky jsou extrémně nízké, keďže ceny v Brně a v Bratislave jsou porovnatelné a povedzme porovnatelné, tak je naozaj velmi jednoduché odísť vlastně z Bratislavy. A já jsem byl súčasťou už rozbehnutého procesu, v ktorom bylo velmi jednoduché nájsť tie siete, cez které ste si našli ubytovanie tých kamarátov. Prakticky polovica mojej triedy na gymnázium odišla. A tak to je, zo Slovenska odchádza vlastně 20% maturantov do zahraničia. Druhá väčšina z nich do Českej republiky. Děkuju, tak to jsme se hned na začátek dotkli jednoho z důvodů, proč je Brno natolik slovenským městem. Teď zkusíme možná trošku zajet víc do vaší osobní hloubky, Veroniko. Já bych řekla, že festival Meeting Brno určují dvě věci. Jmenujeme se Meeting Brno, protože podle nás všechno začíná setkáním. A ta druhá věc, která nás určuje, jsou příběhy, protože jsme paměťový festival, takže se zabýváme historickou pamětí a snažíme se nacházet příběhy historické, ale samozřejmě se dotýkáme i současnosti. A nyní tedy bych se vás chtěla zeptat, jaký je ten váš příběh vašeho povolání, jak se to stalo, Dodo, že jste režisér a sestřička Majerčíková, že je sestřička a Dominik, že je sociolog. A básník, bohužel. Dodo. No tak tie cesty sú naozaj v tomto prípade nevyspytateľné, pretože ja som bol veľmi dlhú dobu divadlom alebo vôbec nejakým týmto spôsobom života nepoznamenaný. Ale čo je zaujímavé, u nás doma bol prítomný folklór. Ja pochádzam od Trnavy. A tá Karpatská oblasť je vlastne okrem toho, že to je vinárska oblasť známa aj vlastne svojou pestrosťou nejakej tej ľudovej kultúry. A obidvaja moji bratia, starší, aj moja mama vlastne vo folklórnom súbore pôsobili. A ja som ako malý chlapec, myslím, že som mal 5 rokov, potrebovali raz tak nejak ako zaskočiť, alebo niekto sa mal dostať na to javisko, tak samozrejme v tých rodinách proste šiahnu potom, kto je najbližší. Tak som sa ocitol na festivale Východná, to je taký veľmi známy folklórny festival na Slovensku, kde pred 2000 ľuďmi som mal recitovať nejakú básničku. A pamätám si vlastne dodnes v podstate ako ten pocit tej nejakej vzájomnej výmene ako energii, že ma to tak nejak zvláštne ako strhlo. A začal som sa potom zaoberať literatúrou, tiež vlastne písaním poézie, rôznym vlastne ako skúmaním tohoto sveta a nejaký súbor, kde sa mi to všetko pretlo, bolo divadlo, ale k divadlu som sa dostal docela neskoro až v puberte. Ďakujeme. Františko, jak se stalo? Ono říká se, že Bůh volá v každé době a i když jsem žila v době totalitního režimu a takovéhle věci byly zapovězené, tak jsem vždycky to tak nějak cítila v sobě, že to v sobě mám a když přicházeli na dovolenou sestry tam z farnosti, tak vždycky jsem měla takovou touhu se k ním nějak aspoň přiblížit, což se mi nikdy nepodařilo, protože jsem byla hrozně stydlivá a obdivovala jsem své spolužačky, jak bez zábran si tam k ním přichází. No a potom se stalo, že u nás ve vesnici byla jedna
postižená tělesně paní, která se nějakým způsobem dostala do kontaktu se sestrami, Vincentkami a vzala pár děvčat na brigádu do České republiky, protože na Slovensku to nebylo možné. Na Slovensku žili sestry většinou v charitních domovech a tady sloužili v domovech důchodců a v ústavech sociální péče. Tak já jsem přišla poprvé ve svých 15 letech v tom 84. roce, 81. na brigádu k sestrám do Předhradí u Skuče, domova důchodců. A pak už jsem se rozhodla, že to budu dělat ve svém životě po maturitě až. Jaké cesty dovedly Dominika? No, já právě uvažujem, že já nemám vlastně žádný jakoby hluboký příběh za tím. Já jsem začal svůj nějaký aktivní život cez záujem o literaturu, podobně jako Dodo hovoril. Začal jsem písať a vtedy jsem se stretol s nějakými lidmi, kteří študovali vlastně v Bratislave sociologii a tiež písali. Já jsem byl na střední škole a chodili jsme na pivo a já jsem hovoril, že v životě to nebudem robiť. No ale jakoby ten priming prostě mi už zostal, že keď jsem se potom pozeral na zoznam vlastně tých možností štúdia, tak som si to zapamätal, ale tak jakoby doma sa vždycky traktovalo. Moja matka bola sociálna pracovníčka dlho, a robila teda s drogovo závislými, potom robila ako na úrade práce a tak ďalej. A mali sme doma relatívne bohatú knižnicu z 90. rokov, keď ona ešte študovala aj asi sociológiu. Takže potom som si k tomu teda našiel nejaký smer. A keď som prišiel do Brna a začal som to študovať, tak mi vlastne prišlo, že to je ako zaujímavý spôsob, ktorým viem uchopiť tú realitu a proste pozrieť sa na tie procesy. A už ma to bavilo. Dodo, ja teď pôjdu trošku z kúží na trh, protože já o vás strašně často doma slyším, protože můj manžel je Oldřich Smysl, s kterým vy se dobře znáte a vlastně kdykoliv se o vás, kdekoliv někdo zmíní, Olda roztaje neuvěřitelným způsobem, protože Dodo to je pro něho absolutně srdcová záležitost a protože jsem manželka herce, musím chodit do divadla, ale samozřejmě to miluju. A pro Oldu je srdcová záležitost muzikál Jesus Christ Superstar, takže ty musím navštěvovat všude, kde se hrají a naposledy jsme společně navštívili Jesus Christ Superstar v Uherském Hradišti, které jste dělal a mě to naprosto zasáhlo a v podstatě jako jakákoliv hra, kterou vaši vidím, ať už jde o Ztracený ráj, kde hlavní roli hraje Petr Štěpán, dostal za to Thálii, nebo Hrad v Nitru, který jste dělal na JAMU ze studenty. Ta symbolika, kterou vy využíváte v režii a pracujete s ní, já mám vždycky pocit u těch vašich inscenací, že všecko hraje, že symboly, kterými naznačujete hluboké nitro, jdou vidět ať v pohybech, v těch textech, kteří herci říkají, jako by vás to zhmotňovalo. A ta moje otázka je, jakým způsobem s těmi symboly pracujete a jestli se vám skrze to umění, které vytváříte, daří nahlédnout dovnitř sebe sama, protože jste vlastně uváděl v rozhovoru pro iDivadlo o Hradu v Nitru, že se vám zdálo, že má smysl se obrátit v době, kterou žijeme, zrak dovnitř, do svého nitra. To je otázka na disertační práci, tak nevím, či máme vlastně čas pol roka, ale... Máme spoustu času. Pokusím se v skratke, no... Samozrejme, že tá doba, proste, ktorú žijeme, pokiaľ máme nejaký prach citlivosti nastavený tak, že nám nie sú veci verejné ako lhostejné a sme schopní v podstate sa dívať trošku ako za ten zrak, vlastne za zrak je podľa mňa priestor za lidským zrakem, tak vlastne ako musíme si uvedomiť, že sa ocitáme ako na prahu skrátka nejaké novej epochy a podľa mňa to nie sú nejaké veľké frázy, ale je to ako realita, že vlastne od vojnovej generácie sa tu zrazu ako vyskytujú okolo nás
takmer za našimi humnami vlastně jako tak nepravděpodobné věci, že musíme být slepí a hluchí, keď to nechceme vlastně vnímat. A co máte třeba na mysli? Tady? No, mám na mysli například vojnu na Ukrajině, mám na mysli covidové obdobie, mám na mysli nelahkú sociálnu situáciu, mám na mysli šílené napätie vlastne spoločnosti, či už českej alebo slovenskej, mám na mysli vlastne ako zvláštnym spôsobom nestabilný stredoeurópsky priestor, mám na mysli globalizáciu na tej vlastne ako negatívnej úrovni, mám vlastne na mysli nový orwellovský svet, ktorého sme súčasťou a tak ďalej a tak ďalej, čiže tých témat je strašne moc, no a keď sa pýtate na to divadlo, že akým spôsobom sa to jako otiskuje v tej mojej alebo našej spoločnej tvorbe s kolegami, ktorú sa snažíme nejak predkladať, tak je to náš priestor, je to vlastne naša platforma, je to naša pečať, do ktorej sa vlastne podpisujeme a podpisujeme sa tak, ako najlepšie vieme v danom čase a priestore, takže je nemožné, aby sa to nepodpisovalo. To bylo také pesimistické, že trošku? A já bych ale si ještě můžeme to nějak zhodit nějakou srandou kludně. Ne, já bych se ještě chtěla dostat ještě víc dovnitř. No pojďme jak do se toho. Jak se to podepisuje ale ve vás, ve vaší duši, ve vašem nitru, to, co děláte? No tak to jsem stále já samozřejmě, čiže vlastně to je vzájemné, to je synergia. Tak jak vlastně jako já někam vtisknem svůj podpis, tak ta událost alebo ta atmosféra vtiskne svůj podpis do mě. A ja ako čerstvý 50-tník už si môžem vlastne ako povedať, že sa ocitám ako na nejakom bode a na nejakom priestore, kde sa snažím trošku vlastne vnímať ten pohľad, čo je za tým horizontom. A celý môj život vlastne je spojený s nejakou spiritualitou alebo s nejakým duchovným svetom. Celé moje zázemie vlastne, celé moje detstvo, celá moja minulosť veľmi úzko súvisí s tým, že svet nie je matéria, ale vlastne svet je trošku komplikovanejší a je nutné vnímať súvislosti. Takže vo mne sa to podpisuje do tej miery, do akej vlastne ma tá práca naplňa a baví a zatiaľ našťastie ma naplňa a baví. Ešte u vás chvíľku zústaneme, my si vás teď rozebereme postupne každého zvlášť. Ja som s vámi četl jeden veľmi dlouhý rozhovor, ktorý mne veľmi provokoval tím, že každá vaše odpoveď vrcholila skutečně gradovala větou, u které jsem měl velkou chuť se doptávat, ale ten, kdo se ptal v tom rozhovoru, tak šel hned dál. Tak jsem si aspoň pár z těch vět tady poznamenal a chci využít té příležitosti, že vás tady dneska máme. Jedna z těch věcí byla vaše věta, ale ty stopy, které se zjevují ve vrázkách, o ty už se dá opřít celou vahou. Potom jsem vlastně četl něco podobného u Františky, která přiznávala, že to, co dnes dělá jako nemocniční kaplanka, tváří tvář smrti, doprovázení umírajících jejich blízkých, tak by také bez zkušeností, které měla třeba ve 40 letech, nebylo možné dělat ve 20. Čím jsou pro vás ty vrásky? O co se to vlastně můžete teda opírat? No, já moc neverím vlastně v to, že lidský příběh je prechádzka ružovou záhradou. Ja si vlastne myslím, že komplikovanosť života nás neustále vlastne ako nutí byť takzvané bdelí. Ako hovorí jeden zo súčasných mystikov, Anthony Demelo, vlastne píše aj vo svojej knižke Bdelosto, že ako uvedomovanie si nejakej prítomnosti, uvedomovanie si vlastne ako toho, že tie otisky sa v nás ako nejak objavujú, je sila človeka. Takže ako ja priznávam svoje vrásky, keby som bol dáma, čo našťastie nie som, tak by som bol na tie vrásky hrdý patrične a som za ne strašne rád. Vlastne za každú ako nejakú komplikovanosť alebo za každý kotrmelec životný som svojím spôsobom rád, pretože si myslím, že vždycky ma dostáva hlbšie. Je to odpoveď na otázku? Je to odpoveď na otázku. Dobre. Ještě aspoň jednu z těch, ta se zase týká Brna, jedna z těch vašich vygradovaných odpovědí. Navíc mě moc inspiruje Brno, je to dynamické a živé město, které dozrálo k veliké proměně. K jaké proměně dozrálo Brno? Já si myslím, že Brno dozrálo k velkému espritu, k velké pestrofarebnosti. Já jsem tu 10 rokov nebyl, to je důležité připomenout. Od roku 2007 do roku 2017 jsem cez Brno vždycky iba precházel. Žil jsem v Prahe,
jednou nohou v Prahe, druhou nohou v Zlíně, ještě stále mám vlastně jako čas rodiny na Slovensku. Takže Brno bolo pre mňa len takou veľakou prejazdovou stanicou a už spomínané žilary, ktoré som robil tu v nedaleko Mahenovom divadle, ma doviedli vlastne po 10 rokoch znovu do Brna a bol som fascinovaný, ako to mesto omladlo, ako vlastne ako chytilo takú ako dynamiku života. Mne sa zdalo v tej dobe, keď som tu žil od 2000 do 2007, že je zvláštnym spôsobom temné, že je také posmutnelé, že je to taká čakáren trošku na Prahu. Že to je taká vlastně jako zvláštna. To je velký kompliment pro Brňany. A mal som pocit, že všetci tak okolo mňa v podstate sú v tom Brně tak trošku nešťastní, nespokojení. A teraz to vidím úplne naopak. Napríklad moji študenti prichádzajú, máme dvoch študentov teraz z Prahy, cieľene sem, chcú tu stráviť život, chcú tu vlastne ako zakotviť a zakoreniť. A som za to strašne rád, pretože ja si myslím, že to mesto vlastne hrozne nabízí možnosti plnohodnotného a autentického života. Moc děkujeme. Půjdeme za Františkou. Chceš začít, nebo mám já? Začnu já, dobře. Jsme, on už to možná zmiňoval Petr Kalousek v tom úvodě, jsme jednak za zády, máme bývalý hlavní kostel německy mluvících Brňanů. A to, kde se nacházíme, tak je hřbitov, že jo, původně, až do Josefovy reformy do 80. let 18. století bychom prostě seděli na německém hřbitově. Já začnu hned u té smrti. Františko, co to pro tebe znamená setkávání se smrtí na zřejmě téměř každodenní bázi? Platí i tam mors magistra vitae, smrt učitelka života. Platí. No, já nevím, jak to říct, ale je to velká škola. Umírající člověk sundává masky a je hodně ryzí a jako člověk stojí tváří v tvář nějaké rýzosti a něčemu, co ho nutí reflektovat. A nemůže, prostě nemůže stagnovat, že to nejde. Já bych to s dovolením zase otočila na vás, když vy jste tváří v tvář smrti a jste takhle nablízko lidem, kteří odcházejí, jakým způsobem v tom vyžijete, jakým způsobem vy v tom hledáte útěchu a potom radost ze života následně. Já se s tou smrtí setkávám vlastně v podstatě u cizích lidí nebo dětí. Vždycky umírání dětí je to nejtěžší. Je to těžké pro ty rodiče, je to těžké pro mě, protože tam jsme všichni bezradní. No. A nejsem úplně tak na blízku jakoby stále v té smrti, protože já zase odejdu a zůstávají tam ti příbuzní. Ale mě to pořád učí žít dnes a teď, protože nikdy nevím, co bude zítra. A ještě mě to nějak učí takové úctě k člověku, protože každý člověk, když umírá, tak je jiný. Najednou se mění a já to asi neumím popsat, ale no prostě je to člověk s velkým Č. Takže se člověk stává plně člověkem teprve tváří v tvář smrti, dalo by se říct? To nevím, ale tam už je tam on sám ze sebou, už je tím, kým je. Už nějak dozrál. Jakým způsobem čerpáte, jak se vám propojují ty vaše zkušenosti vlastně z těch jednotlivých oblastí vaší práce? Na jedné straně doprovázíte umírající,
Zároveň jste tady pomocnicí při pastoraci mladých vysokoškoláků. Dokonce doprovázíte ty, kteří prožívají plně hraniční boje o to, kým vlastně jsou z hlediska své identity genderové, sexuální. Využíváte nějak vzájemně v různých oblastech to, co potkáváte? To se propojuje velmi dobře a jednoduše. To je takový, prostě to je život, který tady na té zemi žijeme všichni. V nemocnici jsou lidé, kteří byli mladí nebo aj jsou mladí a procházeli tady ulicemi a zase tady jsou mladí lidé, kteří mají doma třeba nemocné babičky, dědečky, rodiče. Takže se to propojuje velmi dobře a také je to taková jako taková naděje, když třeba v nemocnici vyprávím lidem, jak tady ti mladí, že nejsou tak zkažení, jak si všichni myslí, nebo nejsou tak zlí, právě naopak, jako můžeme do nich vkládat naději a zase oni těm mladým přislíbí, že budou za ně obětovat své utrpení nebo se budou za ně modlit, tak to je velká posila. Čili tam dochází vlastně k nějakému sdílení vaším prostřednictvím, jestli tomu dobře rozumím. Asi tak nějak. Ještě mám poslední otázku tady, než půjdeme k Dominikovi. Vy jste v jednom rozhovoru zmiňovala, že nemocný člověk je především nemocný. A pak jste tam psala, že vlastně všichni, kdo jsou kolem toho nemocného, tak jsou mocnější v tu chvíli. Mě tam nemohlo vytanout na mysli nic jiného než Havlova moc bezmocných. Jakým způsobem vy vlastně stojíte tváří v tvář bezmoci a co pro vás znamená v tomhle kontextu moc bezmocných? Pro mě to znamená velký respekt. Když si představím sebe na tom lůžku, taky bych nechtěla, aby na mě někdo vykonával moc, tak jak to nechci. A všichni se to tam učíme, nevykonávat moc. A učíme se tedy i komunikaci, učíme se mluvit s těmi bezmocnými, kteří nemají tu moc. Učíme se jich ptát, co je pro ně to nejlepší v tuto chvíli a jak máme jednat. To je taky škola. Děkujeme. Dominiku, já na vás bohužel to básnictví vaše vytáhnu. Dovolím si přečíst část vaší básně z cyklu Mužský kruh, kde píšete, omlouvám se předem za slovenštinu svoji, na pocit se nespoliehaj, pozoruj, uč se a študuj. Ženu získáš iba hlbokým porozuměním její psychologie. Pardon. Děkuji vám za to, že píšete, ale mluvil jste o tom, že se vlastně vypisujete ze své vlastní frustrace. Mě by zajímalo, jestli skrze ty básně a skrze poezii jste schopen nahlédnout do vaší vlastní psychologie. Toto konkrétně, tento cyklus Mužský kruh je cyklus, který jakoby ironizuje něco, čemu se hovorí, jakoby toxická maskulinita v diskurze sociálních věd. Vlastně, aby takovou tu snahu a potřebu mužů nacházet a inovovat nějaký typ rituálů a nacházet svou autentickou mužnost v moderní době. A čiže to len aby som toto, som mal silnou potřebu to vysvětlit. Já jsem jako asi vlastně to, čo mňa pritiahlo aj k sociológii eventuálně, je to, že ja som ako človek, ktorý asi radšej analyzuje vlastne tých ostatných než seba. Takže úplne neviem, že či to mne pomáha porozumieť nejaké moje psychológii. Mne to pomáha porozumieť ako kultúrnej
a porozumieť a kritizovať kultúrnej situácii a spoločenskej situácii, v ktorej sa nachádzam a nejakým spôsobom akoby celá tá poézia je postavená na vlastne idei trápna, ktorú som ja prevzal zo staršej českej poézie 40-tych, 50-tych rokov Egona Bondyho a Ivana Vocedialka, ktorí vlastne považovali tú poetickú poéziu za jeden zo spôsobov spoločenskej kritiky, ktorá vyhmátne vlastne nejaký autentický moment trapasu, ktorý cítite vizaví politickú alebo politickej moci alebo kultúrnej moci alebo spoločenskej moci. Takže tak. Já vás od toho na chvilku vysvobodím a zaplujeme dál do sociologických vod, když vás tady mám na pódiu, než Veronika zase vytáhne nějaké verše vaše. Prosím? Nebojte, už nevytáhnu. Pojďme k Češi a Slováci, jsme stejní, jsme jiní. Jak to teda dnes vlastně vnímáte? Tam třeba aktuálně, když vezmeme ruskou agresi na Ukrajině a podíváme se na sociologické výzkumy, na to, jak ty naše dva národy na to reagují, jsou tam až v desítek procent vlastně rozdíly v těch postojích. Jak tohle všechno vidíte? Hej, vďaka za tú otázku. To je akoby dosť, je to komplexná otázka a je to otázka, ktorá je akoby veľmi politicky zaťažená a tá diskusia, ktorá sa vedie, sa často práve akoby vedie vlastne po linke jednotlivých výskumov, ktoré periodicky sa zjavujú vlastne v tom priestore a strašne ťažko akože odhadnúť, že čo tie čísla znamenajú, pretože často nevieme, že kedy tie výskumy sa realizovali alebo sa realizujú veľmi akoby ad hoc a nie ako hĺbkovo. Na Slovensku je jeden podľa mňa zásadný problém a to je, že zhruba teda v tom roku 2020 po voľbách strátila strana Smer značnú časť svojej podpory, prišla nová koalícia, ktorej premisa a politický kapitál bol vytvorený a orientovaný určitým spôsobom ako revanšistický, ako snaha potrestať Smer za možné alebo reálne zločiny, ktorých sa dopustili, čož je legitimné, ale zároveň to akoby prinieslo veľkú mieru strachu na tej strane teda Smeru a dramatický obrat do extrémne konzervatívnej krajine priam pravicovej politiky, čo ešte priživila teda tá covidová situácia, ktorá radikalizovala tú spoločnosť a zintenzívnila ako emócie. Čiže v priebehu troch rokov proste došlo akože k extrémnemu radikalizovaniu opozičnej politickej kultúry aj u nás. Celého toho priestoru Smer sa veľmi, ako jedna z tých najsilnejších a v súčasnosti aj najsilnejšia strana, sa veľmi priblížila ku krajnej pravici, k tomu, čo prezentuje Republika, bývalí Kotlebovci a začala ako aktívne pracovať na podrytí suverenity a dôvery voči slovenskej vláde, ktorá aktívne spolupracovala na tomto procese vďaka teda neveľkej miere vlastne vlastných schopností. A súčasťou tohto procesu bol samozrejme aj teda snaha nejakým spôsobom problematizovať to prozápadné ukotvenie Slovenska a našu teda orientáciu našej zahraničnej politiky na Európsku úniu, NATO a tak podobne. Hej. No a po začiatku vojny na Ukrajine sa práve aj teda tá vojna ukázala ako veľmi dobrý proste spôsob, akým podriť akoby autoritu vtedajšej koalície. Čiže tam si myslím, že toto ako je jeden zo zásadných problémov, že tam naozaj akoby už 3 roky proste prebieha tento intenzívny boj, ktorý zo strany Smeru, ale aj ďalších teda strán je vedený ako veľmi nekonvenčnými politickými prostriedkami. A teraz k tým číslam, že toto samozrejme ovplyvnilo značnú časť ľudí, pretože Smer má stále silnú bázu voličov, a nie len ich, ale sú tam voliči Republiky, to je ďalších 10% a tak podobne. Ako napriek tomu,
ak sa pozrieme na dlhodobejšie tendencie, tak tieto výkyvy typu proste 40% ľudí si myslí, že by Slovensko nemalo pomáhať Ukrajine, alebo že pravda je na strane Ruska, alebo niečo také, sú skôr také akoby situačné tendencie, ktoré často vyplývajú z toho, že aký je aktuálny vývoj, alebo akým spôsobom to ovplyvňuje retorika Smeru a iných strán. Keď sa pozrieme na tie dlhodobejšie otázky, že či si napríklad ľudia myslia, že Rusko je pre nás strategickým partnerom politicky, tak je to stabilne do 15% ľudí. Proste to číslo sa tam nezvyšuje. Zvyšuje sa tam naopak podiel ľudí, ktorí trebárs sa vnímajú ako súčasť Európskej únie. Čiže v tomto zmysle si myslím, že tá situácia akoby není taká hrozná, ako môže vyzerať na prvý pohľad vlastne pri tom porovnaní a že Slovensko má stále pomerne dosť veľa ľudí, ktorí myslia povedzme prozápadne alebo proeurópsky minimálne a ktorým akoby nie je vlastne sympatický ten režim a ten vývoj z ruskej strany smerom teda k Ukrajine. Hej, ale ako samozrejme, že ten rozdiel tam je a podľa mňa ten rozdiel teda je zároveň spôsobený tým, že v Česku má vláda a ten prozápadný postoj proste oveľa vyššiu mieru podporí než na Slovensku v tej politickej sfére. Ja skúsim trošku zariskovať. Jedna vec je, že je delikátní chtít nejakým spôsobem byť nepřímo ovlivňovať, co sa deje ve druhé zemi. Na druhou stranu v situaci ruské agrese na Ukrajině nám jako Čechům, pokud myslíme jenom sami na sebe v tuhle chvíli, nemůže být lhostejné, jestli na Slovensku budou převažovat prozápadní síly nebo síly, skrze které bude mít Putin otevřenou bránu dál do Evropy. Pokud bychom jako Češi, teď mluvím jako z hlediska občanské společnosti, chtěli nějakým způsobem podporovat ty prozápadní tendence slovenské při veškerém respektu k právu na sebe určení a tak dále. Co z vašeho pohledu lze dělat a čeho je dobré se naopak vyvarovat, aby to nebylo kontraproduktivní? Ako ja si nemyslím, že na Slovensku treba, že na Slovensku by bola situácia, keby z Českej republiky bolo nutné akoby vysielať mierové kontingenty na proste udržanie prozápadnej orientácie Slovenska. Jediný krát, keď došlo k tomuto procesu, tak to bol, myslím, Homolov puč v 39., ktorý eventuálne skončil teda rozdelením, teda otrhnutím slovenského štátu. Ale Ja si nemyslím, že Česko v tomto zmysle má nejakú úlohu, alebo že by to bolo ako na mieste, aby nejakým spôsobom pomáhalo Slovensku. V tejto chvíli je strašne náročné vlastne predpovedať, že čo sa stane, akým spôsobom dopadnú voľby a ja sa do toho strašne nerad púšťam, pretože tá situácia je veľmi premenlivá. Slovenská politická scéna není veľmi inštitucionalizovaná, takže my nemáme akoby veľmi trvalé tie voličské identity z výnikov niekoľkých strán, takže tam ľudia veľmi ľahko ako môžu preskočiť z jednej strany k druhej. Tak sa to aj deje. A v tejto chvíli ako ja si nemyslím, že to nutne vlastne musí dopadnúť nejakou ako absolútnou katastrofou. Problém naozaj je, že máme v tejto chvíli niekoľko blokov, niekoľko možných ideí toho, akým spôsobom by mohla vyzerať budúca koalícia, respektíve kto by mohol utvárať bloky. A žiadny z nich v tejto chvíli nemá akoby zásadnú nejakú väčšinu. Ale nezdá sa mi ako úplne pravdepodobné, že by napríklad Robert Fico vedel postaviť veľmi silnú, konsolidovanú vládu. Budeme musieť počkať, že akým spôsobom sa to vyvrbí. Ale v tomto momente som proti akoby špeciálnej mierovej operácii na Slovensku. Ďakujeme. Ja som na začiatku mluvila o tom, že nás určujú setkání a príbehy. A to, co je pro nás neméně důležité, jsou místa. I proto jsme letos zahájili festival v zahradě Vily Tugendhat, kam jsme pozvali paní prezidentku Zuzanu Čaputovou a pana prezidenta Petra Pavla, protože jsme chtěli změnit ten náhled na to místo, kde Klaus s Mečiarem jednali o rozdělení československého státu.
proto bych se vás ráda zeptala, jaká místa jsou důležitá pro vás, když jste mluvil o tom, Dodo, že vás Brno inspiruje, jaká přesně místa v Brně vás inspirují? Úplně lokální otázka, jakože, tak rád jsem doma. A kde? Doma jsem na Masnej, takže mám rád vlastně, to je jedno místo, které mě velice inspiruje, protože například se mi tam dobře spí, tak to je důležité. A přece jen si myslím, že ten zdravý spánok patří k takému jako šťastnému životu. Velmi mám rád prostředí tuto nedalekého Moraváku. Teraz, jak to je vlastně zrekonštruované dneska zrovna, keď můžem trošku robiť reklamu, se tam chystá koncert kapely Fekete Seretlek, kterou mám velmi rád, tak se tam půjdem odtiaľ to rovno pozrieť. Mám rád vůbec vlastně centrum jako brněnské. Myslím si, že má prostě v sebe také různé zákutí a já jsem tak trošku jako kaviarenský typ, nie úplně povalač, ale většinou tam čítam alebo pracujem, takže nechcem tu nějak spoilerovat a vytvárat nějaké skryté reklamy, ale našlo by se v Brně pár dobrých kaviarní, kde mi je fajn. Povězte. Vážně? Určitě. Tak mám například rád Coffee Trail na Lidické, mám rád kaviárne Mite, tuto zvlášť vlastně v letných mesiacoch, a to možno stačí, aby som si nepripadal trošku jak taký agent reklamný. Ale tiež si myslím, že v Brně je úplně skvělé, že vlastně každá tramvaj alebo každá šalina končí v lese. No. Že to je tiež strašně jako zajímavý moment, čo nie je úplně typické například pre Prahu, kde som žil skoro 11 rokov, že tu vlastně jako nasadnete na kteroukoľvek stranu, my jsme mali 15 rokov psa. Takže vlastně vím, co to je jako poznat to jako okolie brněnské, že to je vlastně hned jako divoké a hned jste v přírodě. Takže Brno má takovou dobrou vlastně geopolitickou pro mě nějakou zónu. A z té periferie brněnské, kterým koncem, na který směr s tím psem jste třeba nejradši chodili? Kamkoľvek, naozaj vlastně úplně na všetky možné strany, například do Mariánského údolí, alebo vlastně jako na tu stranu, to máme velmi rádi, ale máme to všetko prelezené horom dolom. Děkuji, stejná otázka na Františku. Jaké jsou vaše oblíbená místa v Brně? Moje oblíbená místa jsou všude tam, kde jsou lidé, takže nejradši jsem doma mezi svými spolusestrami. Pak jsem moc ráda tady na VKH, na Kozí 8. Tam je studentské centrum pro vysokoškoláky. Miluju úplně areály nemocnic, protože tam pořád potkávám buď ty kolegy z práce, anebo lidi zvenku. Přírody rádi chodíme do Navranov pěšky, pak... Odkud vycházíte na ten Vranov? To je oblíbený cíl mého putování. Většinou s útěchou, protože zase nemáme tolik času na to, aby jsme chodili hodně pěšky, ale s útěchova. Pak chodíme tam směrem do Komína, my bydlíme v Králově Poli, tak taky tam pěšky přes Žabovřesky a do Komína, tam do lesa. Někdy i na Kraví horu. No a jinak celé Brno, protože tady, jak já jsem hodně chodím i pěšky do těch nemocnic a chodím do 5, chodila jsem svého času do 8, takže... To mám ráda. Co si tak představuju, že potom, s čím se v těch nemocnicích člověk setkává, tak se rád projde pěšky do té... Ano. Na to další místo, to věřím. Jak to má Dominik se svými oblíbenými zákoutími? No, jak jsem se přistěhoval do Brna, tak to bylo to, co Dodo Gombar vzpomínal, jako bezutěšné město non-stopou, čo mně se velmi páčilo. Takže já jsem dodnes traumatizovaný tím, že zrušili non-stop Lamplota na hlavnom nádraží. To jsem mal hodně rád. Druhé místo je to místo asi, kde žijem, čiže je ta jediná električka, která nekončí v lese, ale v Řečkovicích. Takže Řečkovice jsou fajn.
ta najlepšia teda katedra sociologie, ja som vyštudoval už v tej novej budove, tam som to mal tiež rád, tam som sa aj stretol s mojou ženou. A no, takže to je asi... Ale ja inak mám rád veľmi Brno ako mesto celkovo, akože ja mám rád ten brnenský funkcionalizmus, mám ako rád proste aj tú prírodu, aj tú mieru ako verejného priestoru. Milujem, čo sa napríklad nesne v Bratislave, že vás môže zraziť auto na hlavnom námestí. Svobodiaku. Dokonca električka. Alebo električka, dokonca hej. Električka vás môže zraziť. To je... Žalina. To je pokrok, ale... takže je to také akoby vzrušujúce, lebo môžete vlastne zahynúť akože kdekoľvek. No takže tak, takže toto som asi už vyčerpal svoj limit na vtipy. Ale... Ještě dovolte jednu otázku. Když člověk přijede do některých velkých měst, jakože fakt světových metropolí, tak jsou tam celé čtvrti. Jakože když bych si řekl, chci potkat Číňany, tak v New Yorku přesně vím, kam mám jít a tak dále. Jsou v Brně nějaká místa, kde je nadprůměrné množství Slováků? Fléda, slovenská noc bývala, keď jsem byl mladý. A tam se dalo stretnout Slovákov a Sloveniek a kopu. Fakulta informatiky. Tam už nestretnete nikoho jiného. Ale jinak je fakt, že já jsem si všiml, minule jsme to s manželkou preberali, že keď já jsem se prísťahoval ještě, tak nebyl úplný štandard, že Slovenky a Slováci hovorili česky například až tak veľa. A já jsem si všiml, že za tých 10 rokov sa to trochu posunulo, že dneska stretávam čím ďalej, tým viac. Vtedy to bolo také nezvyklé, že ja som hovoril hodne česky, lebo my sme aj doma akoby mali dosť veľký kontakt s českou kultúrou a ja som na to bol zvyknutý, ale väčšinou Slováci nehovorili. A teraz sa mi zdá, že vlastne za tých 10 rokov už tí ľudia sa usadili, majú deti, pracujú v zamestnaniach a vlastne tým dochádza akože k tomu momentu proste mimikry. Že aj keby bolo miesto, kde sa koncentrujú Slováci, tak hovoria príliš dobre česky, na to, abyste jich identifikovali. Se pomalu blížíme ke konci našeho povídání, ale bych přece jenom položila ještě jednu otázku. Já, když jsem žila ve Švýcarsku, tak jsme vlastně vytvářeli československé komunity. Mě by zajímalo, jestli i přesto, že už tady dlouho žijete, působíte ve veřejném prostoru, jestli si takové srazy setkání děláte, nebo jestli se přátelíte ze Slováky, protože jsou Slováci. Že by sme na nejaký štátny slovenský sviatok mali napríklad u nás v obyváku nejakú to session. To bych chtěla vidieť. A že by sme vyvesovali vlastne slovenskú vlajku z okna. Čo bola vlastne tá otázka? Teraz som sa úplne som sa nechal uniesť tou predstavou, tak sa omlouvám. Ja už to divadelným predstavením vidím, Dodo. No, rozrežírujte to. Nie, ale ja si napríklad pamätám, že keď som skúšal to už je strašne rokov, rok 2002, podľa mňa, alebo 2003, v Huse na Provázku. A raz, to som tu bol ešte tak ako úplne neusadený, asi 2 roky, tak tí kolegovia z Husy na Provázku prišli k nám domov a mali sme spolu Silvestra. A to bola taká zvláštna, vlastne to bolo presne ako na toho 31. prosince a to bola taká strašne zvláštna, vlastne ako nostalgická chvíľa, že vtedy som si uvedomil ako jeden z výrazných momentov, že ja už sa z toho Slovenska trošku vzdialujem. A skutočne prešlo od tedy dobrých 21 rokov, mám už docela dlho aj české občianstvo, aj slovenské občianstvo. Keď som to české získal, slovenské som stratil. To bolo strašne zaujímavé, že som si ho potom musel vystať v rade na takej lúke v Bratislave. To je zase úplne na iné povídání, to vám nebudú teďka vôbec s týmto zaťažovať. Je to strašne ponižujúci a úplne demotivujúci zážitok, ale niekedy to napíše, možno do nejakej poézie. Takže to, aby som mal dve občianstva, tak ma to stálo vlastne postaviť sa znovu na koniec rady. A tak už to býva v živote. My vám moc ďakujeme. Strávili jsme společně krásnou moravskoslovenskou hodinku. Děkujeme také těm, kdo nás poslouchali tady na Jakubském náměstí. A začínají být zvony v 19 hodin, to bývá klekání, mám takový dojem. Tak to naše povídání tentokrát nevyústí do hudby přímo, ale nechme zvony znít.
a děkujeme. Děkujeme Dodo Gombárovi, Františce Majerčíkové a Dominiku Želinskému. Děkujeme pěkně. Děkujeme pěkně za pozvání. My bychom vás ještě za festival Meeting Brno rádi pozvali na koncert, který se bude konat v 20.30 tady na tomto místě. Přijede nám zahrát písničkářka Katarzie ze Slovenska, takže ten náš československý program bude dál pokračovat a budeme rádi, když nás budete nadále sledovat, když se podíváte na naše webové stránky. Náš festival pokračuje ještě až do 2. července, takže se srdečně zváni na všechny pořady, které jsme pro vás připravili. Krásný večer. Patříme k sobě.